porque nos parece interesante mostrar lo que nosotros sabemos de nuestra cultura y expandirlo a toda Europa para que sepa quiénes somos. A aby ukázala svoji kulturu a představila co nejvíce lidem, proto tady takhle vlastně je, aby co lidi nejvíc poznali jejich speciální unikátní kulturu. No, pero estamos dispuestos a responder todas las preguntas que él quiera hacernos. Že nemá tušení, ale jakože je připravená, ona tam jako mluvěžným, že jí odpovíme mu cokoliv a on si bude přát, že je otevřená tomu. Si yo tuviera una pregunta, ¿qué hacerle a él? ¿Cuál le haría? ¿Cuál haría? Si él está totalmente informado con respecto a la isla, o sea, le gustaría conocer más sobre mi cultura o más sobre mi isla. Jestli je dobře informována o Velikonočním ostrově, vlastně o jejich životě, o jejich kultuře a jestli by se o tom rád dozvěděl víc. Jaké je to vengo? Jaké vengo a eso? Vengo a eso. Jo, že to je jako jiné víc zajímá. Tranquila. Para mí esto no es muy fácil, ya que me he encontrado con ya 2000, 3000 gente sola. Že to není pro ní problém, že se cítí v klidu, protože už mluvila před 4000, 3000 lidma, takže že to vůbec není nervózní, v pohodě.